To někdo za hodně vrátí, to dobře. Posádka mají pouze priority. Ten spíš ten sjezd mezi brankama, tam to bude. Český traktor. Tam to táhá, tam to musí urvat, ne? Stačilo dotáhnout. Jede. Já nevím, vždycky se ty auta táhly druhým nákladákem. Hodil mu kurtu, potáhnul. Jenomže jsou na jiné sekci. No? Oproti běžným surovým motorům. Ale určitě jsem ty největší. Synko, dej mu plyn, už já to pustím, kurva. Ten se mu tam motá, ty vole. Ne? Stojí tam tak. Večer. Potáhne za joystick, stočí se a dědek leží. On měl jet po cestě, ne nahoru. No, musí podtrhnout. Na cestě nevybudí bagr. Ten jde z druhé strany tu bránu. Oni nemají pořadí. Ale jakože ten jel z vrchu, ten jel ze spodu. Ne, ten jel ze spodu, to je Víš? To vypadá, to nepřevratí, ten bagr má 28 tun. Postaví se do děje a jede. U nás jako celou kolibu, to je tam 80 tun. Já jsem jezdil po jednom pánu. Na kolech, ale musí ho někam potáhnout, bo on se zase vybudí. Co? Tu má úplně... Měl jsi ještě rukavice? Autíčka tady si prndaný a... Ale ten nylon jako Jak se jim dobře dařilo
tak můžete, to není vůbec zakázaný, protože ty posádky navíc ještě trošku vyhecujete nějakým dalším výkonům k tomu, aby prostě za to vzali víc, zkusili ještě nějaký třeba riskantnější manévr. No jak tam je zapichnutý, tak ne. Jemnu to. A je tak pomalinku, jak ten. No taky to správně. Vypadá to, že to máme teď už máte zhruba přesně je to musím Buď jednou nebo druhým rigolu, dívej, buď doleva nebo doprava. Může vybrat. Zůstane na trubce, jo. Je, lup. A je tam, vole, dívej. Ty vole, to je závěr teď. Závěrka přední nápravy funguje. Myslím, že to dá, že ta Petr to zvládne. No, kam pak? Já bych si chtěl možná pěkně a já si myslím, že to Petr půjde. A že půjde každý z 10 cm. Závěrka na přední nápravy. Ale problém akorát v tom, že to auto je dvěma zadními nápravy v pomazinku. A poslouchejte ten dozvuk toho turba. Dej mu, ano, dej mu. No. To byl dobrý pokus, ale špatným směrem. Ne. Zvolme stejnou taktiku tady na tu hranu. Uvidíme. Že nezvládne ani tu výzdovou bránu,
Štěpane, tady jste možná vidět Lukášovu Tatru, která opět zápasila s tím problémem, a to je ta centrální rovina. Až ta Tatra bude ležet na boku, takže tady zase číslo Najnice. Jak je už se na to moc těším, protože hodně dobře našla budo. Uvědomte si, že 70% vozů, motor, kabina, posádka, jen přední náklady, rozdělení váhy a to je to typické. To z toho důvodu, že ta dílkách se používat hlavně pro převoz nákladů, nikoli pro právě ale jste to viděli na 16 viděli zrcátko je velice dobrá pomůcka, nestojí vás to skoro vůbec, zrcátko 6 korun za zrcátko. A když to zrcátko, tam byste za normální okolnosti neměli. Teďka je potřeba nožoukat vůz, cuknoucí, aby si dvě zadní náklady stočí, aby auto mělo větší schopnosti a větší roli, aby bez ztráty desítky skončilo v mlíku, to znamená, houpají to nebylo samovolné, to bylo účelné, to se tam nepovedlo, si musí sklopit zrcadlo každý dotyk. Hrajeme o každý dotyk, protože každý dotyk je za trestné body. Já se pokusím vás zprostředkovat takový online rozhovor, než to mám vydělat. To našem březem, že tady máme bazénky, které nemají základní podklad, ale viděli jste, že nejenom diváci fotografuje a ten technický program je vystaven určitému riziku, což se fotografí máme tady dvě různé kategorie, obě dvě kategorie schůze, ale dvě různé poloviny. Jedna z nadřídů zhodnotí, dokáže modelí, jaká vozidla kategorie předvádím tady krásné okamžiky, krásné situace, ale také situace zemičků. Takže je potřeba natákat vzduch, je potřeba odbrzu. Na druhé straně stojí tady zhovrtníka, která fotografii kameramany při sobě hledají. Je to taková věc, když si člověk má pohnout přeci, tak to má strašnou cenu. A že on umrál na herc kamerou tam nadělal si jednu posádku z obrazu a asi vzít velký buldozer a Tatru zahrnout. No tak asi ne, člověče.
3. Ještě na piva, mě vole, ty vole si netozej. Co je banálko, ještě jít na pivo teďka. Já říkám, ne, já se chce doma. Podle mě máte chýře. Tak tam sloč. Za námi to počkej, když vole zahodím. Nechci. Jak chceš? Je žízeň. Když jsem měl 6. Já jsem měl tak 10. Koryta, o které se zastaví, tak jim neklapá. Opravdu to nebyla žádná snaha. Chci znovu poprosit vás diváky, dodržíte požadavek. A chci znovu, protože z Lobertinu zase trouběl, upozornil na diváky. Opravdu to nebyla krizová situace. Kluci, dozadu už je to horší, my na to upozorňujeme, my na to upozorňujeme, než je rozhodný závod. Velká cena do vrchu, která bude na závěr. Český. Velká ceny Mohelnice 2017 i letos Česká pojišťovna. Ten biletín, ten letáček, ten sešítek, který jste dostali u vchodu, uprostřed má takovou anketní otázku, lístek, který vyplníte a u stánku České pojišťovny ho také vhodíte do osudí. No a 7 z vás si odnese zajímavé dárky a ceny od České pojišťovny. Tou asi nejlepší a nejzajímavější cenou je povinné ručení na celý rok zdarma pro váš vůz. Pak jsou tam nějaké slevy na povinné ručení, také pojištění domácnosti a další i věcné ceny, které si budete odnášet třeba domů, například poukaz na 300 na benzín, to se určitě počítá. Tak tolik v České pojišťovně. Ještě jedna informace, že se bude prostě napínat uhlíkov, když máme trošičku dělá problémy. Jinak připomínáme takové to, že jste tady slyšeli, že to mlíko je v podstatě taková virtuální stěna, taková zeď, přes kterou nesmí žádným kouskem toho traku, toho nákladáku přesáhnout přes tu chvíli, že to diskvalifikace a rozhodčí, takže se předuší zapískat, při působení. Takže tolik je informace pro vás. Samozřejmě, jak už jsme říkali, takhle na to máme čas a tak se Aha, budeš jak kolik to bude. Jsem pojede z Koptarovu.
dálnici máme jedno speciální vozidlo, které se má úplně jako Dominikanová manželská představitelé. Vidím další informace, že jsou velikost motorsenky ale bude napevno, že to je už musíme se sezóny, tady startovní folii, ale je to právě Tatra. Já nevím, jestli se říká Jamal nebo Jamal. Kdo z vás jste Tatrováci, tak mě připomínáte Jamal. Já si myslím, že to je Jamal. Poznáte to podle toho, že to je kapotový vůz. A dneska kromě Kamazu je automobilka Tatra jediná značka, která vyrábí kapotové vozy. Když to není pravda, Tatra skončila s kapotovými vozy. Minulý rok to byla Afrika Eco Race. Dáme pozor, ten motor je tam naladěný na neuvěřitelné točky a na neuvěřitelný výkon. Tam si možná atakujeme hranici někde kolem 850 koní, třeba je to jedno, jestli ten auták má 700 nebo 900 nebo 1500 koní, je to úplně jedno. Rádi pozvali na to provozu, který bude probíhat opět tady momentní centra 14 dní, tedy 3. a 4. června. Se čeká velká cena v závodě 2017. Tedy Agenas Cup Offroad Tektriál došlo letos ke změně oficiálního hlavního partnera tohoto závodu. Takže Agenas Cup Offroad Tektriál bude tedy za 14 dní, sobotu a v neděli, kdy vy si budete moci přijet se svým offroadem a vyzkoušet si triálové závodění podle právě pravidel českého chceme vidět evidencí, my tady desivci číslo 1 a budu vám tady také, budu vás se snažit tak to bylo poslední kolečko pro vás, pro diváky. Jsme si tady pěkně zaprášili foťáky, kamery. Ne, tak ještě jednou! Ale bez vás, bez diváků to nebude! Pojďme, podpořme je! Hop, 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 hop! Nebudeme mluvit taky, Připomínám, že to je koncepce, to znamená centrální roura, nezávislé zavešení každého kola. Ten auták, kdyby šel napředu dolů, tak se rozčápne jako já! Ty brďo! To byl parádní, to byl krásný závěr. A určitě jsme to neviděli naposledy. Viděl jsem. Pojďme nadával teda se svojí Hadanskou. Ale Tatru na 4 kolech, to ještě ne. Hezky. A jak by se výjímala Tatra Dakar, Bonver Dakar týmu třeba na vlku? Co diváci? Hezky, to je pěkná situace. Podpořme je! Oni budou odvočovat doprava, ale nevadí, jede! A teď pozor, na brzdy, ale jo, já to chápu. Ten auták má 70% váhy na přední nápravě. Motor je to výkonově mezi všechny hranice. Hezky. No, tak.
Chtěli jste být blízko, máte to z první ruky. Já bych možná nabídl 409. Ano, diváci pro vás. To bylo všechno pro vás, pro diváky. Takový auták má hodnotu 40–50 tisíc euro, což je jiná liga. Přátelé, já mám jeden takový tip. Co kdybychom třeba podpořili ty lošické psíče a že by nám udělali podobný kouzlo s tou 140. Není Tatra jako Tatra. Výborně! Děkujeme! Tak a půjdeme zpátky na triál. Český triál je hmotnostní limit na 2,5 tuny. To znamená, není možnost si účastnit českého triálu s vozidly kategorie Jeep, Cherokee, Suzuki, Samurai a tak dále. My máme a vidíme, že jezdíme takzvaný český triál, jezdíme Aganas, a právě jedno z těchto vozidel mám připraveno nahoře, se přičísne 4, mezi sektory číslo 4. Je to v podstatě náš domácí tým je podle toho, že ale má krásnou šedou kapotu s černými rámy, to v kategorii 1 a můžu... Na ten pohled na té druhé straně. Na té druhé straně, že se z toho dostal. Let svěžný jak jsme říkali, dneska nám to celé svítí, bílá Jede. To je pokrátko, ne? To bylo. Prdí. Jsi bratý. Kde to vidíš? Jo. To neviděl. Jsi bratý. Je, ty vole, nahoře skočil. Kde mobil, ale tak. Ale jak točí, ne? Se k tomu ručí tak. Jak to schodí? Počkej, oni tam jedou do těch sraček, ne? To je dobrá prdel, vole. To pak bude vidět nahoru, protože. Tam to dekvazuje, tady se Jak tam skočil? Jak sraček. Lidi tam stojí. Tam on teď byl, proč tam jede? Přátelé, to bude krátká moderátná ruská pauza. Moderátná ruská pauza je terminus technicus, takže někdy v Praze.
o tom nebudu mluvit, ale pokud se podívám na... Já umím, proč nevidím? Já Tady vždycky nejvíce bývá do finále velké finále mistrovství dobrý, ale rozhodně, protože my tady budeme prožívat zítra odpoledne finále. Musím koupit ještě jednu kameru. Máme teďka posádku, která křížem skoukané, skáče. modrá toka 813, šoku na 8. Zase, chci se být jako bumerang do téma československé otázky, protože Adriana Sobotová byla spolujezdkyní této posádka, navigátoři. Vypadá to, že tady budeme mít opravdu zajímavou podívanou, protože tady máme vodu v těch této sekci a i tady teda se bude asi hodně klouzat, jinak připomínáme, že to není úplně příjemné, když se vám namočí brzdy, že plyne. Tak, jinak bych tam pokračoval ještě, co se mně líbilo, tak to je samozřejmě divácky atraktivní jízda Tatry Jamal, která ještě nám dneska pojede jednou svoji exibiční jízdu, tentokrát je už vlastně s výhercem divácké soutěže, která probíhala ještě před velkou celou na internetu a na Facebooku, kdy jste hledali vozidla partnerů Velké ceny Mohranice, a to je Agda Logistika Dašice a také ČSAD Logistik Ostrava, kdy jste hledali jejich trati s nápisem na Velkou cenu Mohranice. No já nevím, jestli to zvládnou, jestli nebo ne tady. Letos tedy oproti jiným závodům je povolený jakýkoliv počet změn směru jízdy dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Dá se toho využít, ale čas běží, čas běží. Tatra zvládne jakýkoliv termín. Zpátky tomu časovému limitu je nesmysl, aby jsme tady brandili jednu Tatru, která se tu zahrabe a aby jsme třeba jezdili tady půl dne. Na každou sekci je stanovený časový limit. Zpravidla to bývá na bránu 5 minut. Jednoduchá technická, máme tady 3 brány, 3x15, 3x5 je 15 minut. Takže budou 4 brány, je to 20 minut. Stanovuje to zpravidla, myslím, že Tatra by se z toho terénu dostala, protože Tatra je stroj, který je neuvěřitelný. Bohužel právě ta nedostatečnost je ve velké váze také to, že jí chybí ta zadní čtvrtá. Nebo to prostředí prostě přebývá, kterou se to prostě nedá úplně celově tak překlotit přes ten. Nebo taky ne. Posádka se mezi sebou poradí a řekne si, hele, zkusme to ještě takhle. Dobře, tak vydejme 50 koní. Diváci, 40 koní. Neslyší. Všichni se soustředí na to, až bude posádka číslo 488 venku. Vidíme, jak za to vezme Indra Darmovzal. Je to posádka z týmu Krahulec a není to jejich jediné vozidlo v současném startovním poli. Mají v podstatě 2 vozidla, jednu 815 6x6 TPčko, ale pak mají také krásnou sklápečku. Jak jsme mluvili o tom sklápice, jo, tak diváci se produkme! Pojď. Tady už jsme to vzali celkem jiným směrem, vypadá to.
ještě první Petrčko, 15 do startovního hezky, ačkoliv to nevypadalo, Jo. teď stojí Dimitri Vlakovým na ten dvakrát průběh přepočítaný do samého metr. Převíz na přední nápravě a tady se tak nejelo a máme z toho důvodu. Takže Petr se stala, protože převíz předního náravníku a první nápravě. Výborně! Já jsem chtěl zhruba ještě 20 minut mluvit o tom, jak se Petra stala. Jak tam neužívá. Jsou to hrozně ráda kombinaci, protože jsou to trestné navíc a to znamená, že šance na dobré umístění jako posádky klesají, ale se říká bohužel pro skutečným prohraném takže pozor, budeme šponovat Tatru. Jednou Tatrou budeme šponovat druhou Tatru. Máme se tam máte, tam vidím takový jako pomalý, jestli ano, tu Tatručku pohoříme. Ono je to uvázanou tomu ten spodní bod ochranného rámu, ale vidíš, takže 270 koní se to praní. Teď je potřeba. Nechci radit, ale podržet. Pásy, veškerá bezpečnostní opatření pošpůne, ona si potom vlastní silou vyjede na tu můžu a s věkem, jak se říká, kvituju účast vás diváků, protože od toho stánku žlutovlí a od toho stánku s těma klobásama a takovým prasátkem přišli sem tam na sekci číslo
Na sekci asi prvníkům to se jo, a co dosáhnou. Oni se s tím vůbec nesnou. Není jedno, jestli ta auto hodí na bok nebo ne. Oni jezdí pro vás první. A navíc mají krásný stroj. Tam 813, 8x8 s motorem, s posunovacím lokomotivem. Zastavit tento motor, není to výkon. Máme tady Tatry, o kterých se říká, že mají třeba výkon motoru 600-700 koní. Podle mě je to nesmysl. Z 18 litrového motoru dostat 700 koní za normální situace není běžná věc. Samozřejmě můžeme se bavit o soutěžních speciálech, kde samozřejmě každý večer musíte dělat údržbu, náboženství, ale je to stejně, jako když z motoru Formule 1 dostanete 1000 koní, ale ten motor vydrží maximálně závod 2. Dneska už teda celou sezónu, proto ty výkony jsou tak. Ale nebudu se bavit o situaci Formule 1, materiál, budu se bavit o pohár hejtmana Olomouckého kraje. Máme tady strmý výjezd do vrchu, právě v tomto strmém výjezdu do vrchu, vrchu rozhoduje to, jak posádka který vůz který to umí lépe nahuštit nebo podusít pneumatiky, tak v tomto ten kolec nahoru tady pohlednici než manipulování na tom. Já bych rád v této chvíli připomněl, že vlastně mezi na první listiny najdete pouze jednu kterou pilotuje Bohumír Čáp a Kateřina Vetrová. A Bohumír Čáp je zaměstnancem Avia Motors a Avia. Taktiku, takže už za malou chvíli offroady. Jo?
kolik třeba a já každý soutěžní víkend bude titul získat, ale desetinásobně je obtížnější svůj titul obhájit. Já jim to v podstatě z kraje sezóny 2017 hrozně moc přeju. Těším se na to, že třeba na některý z těch pozdějších závodů v rámci z Přelouče jsou domácí posádka, ale chci říct tímto nesouvislým hovorem to, že pro mě je důležité, že tu nemáme jenom posádky mistrovství České republiky, ale máme tu také úřadující mistry Evropy. O to tento závod získává větší náboj, je hodnotnějším pro vás, pro diváky, zajímavějším pro mistrovství České republiky a také úřadující mistry Evropy. V kategorii S2 znova připomínám, že za volantem sedí Bohuš Čáp, na místě kopilota té komentátorky, navigátorky sedí Kateřina Mentuková. Poznáte je podle toho, že je to jediný vůz, který má na své kapotě značku Avia. My jsme o tom mluvili, že Avia se vrací na český komisaře. Je to fakticky speciální věc, je to fakticky věc, která je důležitá. Je to věc, poprosím vás, prosím vás, tady sedíte, jenom abyste šli ještě poprosím, abyste šli ještě dál až za to zábradlí, jinak sportovní ředitel nepustí to Tatru do té exhibiční jízdy. Omlouváme se, že vás takhle omezujeme v tom pohodlí, ale přece jen bezpečnost. Až vyjede ta Tatrovka, nejezdí Traktoriál. Na Slovensku bohužel taky ne, ačkoliv ty děcka ještě beru, ale ten velký tam. Slovenský pohár na Slovensku se slovenskými posádkami. Je tam velice úspěšný offroadový seriál. Třeba v Tisovci, tam se jezdí v tom kamenolomu krásný závod už možná 10-12 let, ale traktoriálový závod se tam nejezdí, ačkoliv tam Argentina, Bolívie oproti africké pouště oproti Africe, takže možná mu to nebrzdí, oni budou za narazník. Tady předvádí krásný výkon. Vrátím se k tomu, že jezdíme mezinárodní mistrovství České republiky. Máme tady české posádky, že se vám třeba český triál líbí, pokud se nelíbí, tak přijďte se za mnou do rozhlasu a řekněte, hele, mně se nelíbilo to a to, já mám problém s tím a tím, my to vyřešíme. My chceme být čím dál lepší a lepší, my se chceme vzdělávat, to není seď, to je jenom takové technické omezení sice, takže tam, kde nesmíte, moc vás prosím, nevstupujte, ale já už jsem to říkal dneska právě vůbec s letošními diváky, s hlavnice nebyl žádný problém. Má dobře do kilometrika, ještě možná třeba, když budeme doma a řekneme si, uděláme si mexickou vlnu, tak si uděláme mexickou vlnu, jak se chováte a jako poděkování vám může být třeba informace, hodně jste si ptali, kam pojedou, o tom, jak osmikolky budou zvládat trať a sekce, my zatím jsme na dvojice, kde jezdí okolí a zkouší přesně ty tratě, které vedou k němu.
kategorie To je jedna věc, komentář, kde vlastně pojedeme, co se to bude odehrávat, a také druhá věc. Vždycky říkáme na závodnici, vždycky bývá ostré slunce. A my říkáme, dodržujte pitný režim, dávejte pozor na sebe, a já vždycky u toho slzím, dávejte pozor na své děti, protože ta dětská... Promiň to, Fero. Snadko, no. Jede. Já držím mu brzda, jak Radimovi. To, co jede ten tak nad ním To je cítit vodka. Já nevím, on tady to popíše. Manželská posádka zebra týmu, je to 550 srdíčka, nevidím takhle daleko. Poznáte ten auták podle jednoduchého maskování, taková ta zebra, bílo, černá, s oranžovými to prozradím, těch značky 5x13, 8x8, to znamená populární trubem. Rozchodný jasně nutí k tomu, nutí, ale podmínka k tomu, aby se účastnili mistrovství České republiky. A ta jednouka já se tady vyklíčím a půlce pracovní kole, něco musím řešit, tady teďka nemusím řešit můj vztah s mojí ženou na místě z USC, protože ona mě radí a já jí rady budu v oblasti. My si tady tak hrozně odpočneme, ale samozřejmě své Eliška, velký fan na posádky. My jsme fan na Elišky a už dál o tom mluvit nebudeme, protože je radší posádka, která si čas a řekne, nebo že já si do toho postaráme. Jiná situace, jako takového někoho nemáte, přijďte se na nahoru, který si myslím, že obsluhou toho stánku, která má opravdu snadný průjezd, se vás postará. A vůbec nekončím, protože už jsem mluvil o tom dneska několikrát, dnešní soutěžní, druhý soutěžní první mistrovství České republiky se stává z 2 dnů. Dneska je sobota, zítra je neděle, vy samozřejmě jdete na závod, protože nějakým způsobem překlenout a pobavit vás. Takže buďte už vy už to víte, možná poprvé, tak je netušíte, a já vám prozradím sladké panenství. Dneska tady bude hrát kapela na tom pódiu Poznejma, to jsem non-stop, kapela non-stop, takže není to Míšela nicméně písnička hod, Ta kabina na tu tyčku, ale dneska pro nás a pro vás pro všechny bude hrát non-stop od 21. hodiny na YouTube nahoře, takže komu z vás se nechce i přes radši, jak se už říká na Moravě. Tady máte možnost vidět právě sledovat tu Aví 200 jedničku, Louše Čápa, Kačku Metrukovou, úřadující mistry Evropy a vítěze prvního závodu mistrovství Evropy u nás na Moravě, na Moravě, Přemačově. Konec. A teďka tady máme jedno takové přání, vás s tím nemá problém, takže chci pozdravit diváka Pepu, který zvládá. Takže pro Pepu všechno nejlepší, výborná situace, těšíme se, že se uvidíte třeba za několik dalších let. Dneska je to 17. ročník, třeba 25. ročník, takže velký pozdrav pro našeho certifikovaného, našeho certifikovaného veteru pro Pepu.
problém vidím v tom, že počasí nám dneska opravdu nepřeje. To bych asi musel zpět. Počasí nám může v tom smyslu, že neprší, nemáme takový terén, když pro realisty v každém případě na mokrý terén může být změna podmínek. Já třeba sám za sebe bych si přál to, že třeba v noci zaprší pár kapek, pak se to dění v sekcích to klání mění neprospěch třeba velkým vozů a pak je pro ně problém zdolávat třeba výjezd do malém lomu, který zase tam zvládají úplně bez problémů. Kdyby v noci zapršelo a opravdu ten terén byl namoklý, už by to byl pro ně velký problém. Pro tam menší vozidla je to menší problém, ale třeba tady v Olomouci se vypadají za sezónu nejenom traktorové závody, ale pořádají se třeba opravdu závody. Když jsme měli možnost sledovat v této sezóně brání těch malých vozidel zapršelo, byli jsme, že pro ně opravdu to byl velký problém. A dostáváme se k první ceně, kterou je povinné ručení po dobu 1 roku na váš osobní automobil zdarma od České pojišťovny. A to získává Radmila Mokrá. Takže Radmila Mokrá z Darkovic, pokud nás slyší, má tady u nás poukaz na celoroční povinné ručení na automobil zdarma. Takže první 2 ceny už si výherci přebrali, my gratulujeme, jinak pokud jste se neslyšeli, pokud jste neslyšeli vaše jméno a přesto jsme o vás mluvili, máme tady na vás kontakt, telefonní číslo, kterými vás budou zástupci České pojišťovny kontaktovat, že si máte vybrat a přebrat výhru. Já děkuji organizační. Pro každého to je stejné, hoči. No, ale
teďka drží co na místě spojuje, ale já bych to tak nevěděl, naposledy co víc zaužívat? No. Jsem dneska ještě neměl. nějaká strategie na YouTube. Děkuji za včerejší štěstí. Ale fakt nevím, že se nemůžu jak to ale to nekonzumuje, že bylo dobrý.
se vlastně Absolutně výjimka. Bude pracovat. Myslím si, že všichni Vypicovaný drážky. Představovat tu trávu, jak jsem říkal, hlavně to je důlega. Počkáme na 8 kolik, počkáme na 8, tak do 6 let jsme tady čekali na 8 kolik. Tak kde si ho tak pojížděli, to bylo tady moc dormí a že tam přijeli ty 8 kolik udělají. Ale víš co? Já vím, víš co? Počkej. Bude rezervána na můžeš vědět, že třeba nějak pojede, co? Ale máš tu lesné ročný, že to si zapojeme, že lidi brát do vzal za svý a pomáhal mu a skončí na našich takže můžete jít. Ale ještě nebyl nějaký všichni, každá případě Tady nerozkazali. Nevrat to dává, je to a ti byli na to šli hodně silou, že? Furt porta. Mladě neklidí. Dvojka v těch všetky to bylo motor. Projekt Branko a pak může no ještě nevyjde. Ten zadek podrží teď.
Ať si k tomu lehne. No, jako dám tak skoro. Skoro jede čím dál víc na hranu to staví. Dívej se, jo. Dívej, čím dál víc na hranu. A opravdu dávajte pozor, tady když už máte prakticky. Vůbec nejde. To nemám vzorem. Ano. To nemá o to chytnout. Nevyjede. Nicméně to bude krásný Se hýbá GPS-ka, že něco dělají, to nemohlo vyzvat. Musíme vědět, že se dostane, že se nehodí, že ten smutný